u dalšího videa z mého maratonu automatu, tady na Betánu. Tady mám novou hru, na Betánu se jmenuje Kontakt, jestli jste tu hru ještě neviděli, je to hra Kontakt, má tady spoustu bonusů ve formě násobku a taky free spinu, dámy a pánové. A tady máte spoustu věcí, které nám můžou padnout a my si dneska podíváme, jak ta hra funguje, jak to ji dává. Mám tady klasicky 100 free spinů za 50 korun a uvidíme, kolik nám ta hra nasype, dámy a pánové. Jdeme zapnout hru Kontakt a doufám, že ta hra bude mít kontakt i se mnou. Jdeme to, dámy a pánové. Ahoj, zaregistruj se na Betánu s promokódem Caesar200 a dostaneš 300 free spinů za 1 korunu a 100 free spinů na Betáno hot za 2 koruny. A k tomu ještě 100 korun na sázku. Tak to nezmeškej a jdi se zaregistrovat. OK. Teď je dobrý začátek, to bouchlo jako blázen. Tak to je full plato. To je full plato. Kolik? A mám bonus. OK, teďka bonus. Tady na to. OK, první bonus, se podíváme. První dead spin, OK, nevadí. Druhý mám tady bombonek, chycený červený, krásný. Ještě něco? OK. Zajímavý bonus, ale myslím, že ta hra má velký potenciál. Už jsem tady dal 20 spinů a hodilo mi to modrou smrt, tady zešel trošku reprák, pojď mi to prdlouši, takže už jenom 75 spinů. To jsem natáčel předtím, to mám vložený, takže na to bylo bez zvuku, ale vůbec nevadí. Takže pane přátelé, tato je bomba, ještě jednu. Čekal jsem větší bombu. Jinak tady ta hra, přátelé, je dost často hot game, takže tady dost často vidíte velkou komunikaci mezi automatem a hráčema. Dost to dává. Ještě jsem začínal, tak mi tady bouchlo za 3000, to byl takový bochánek, no. Takže pane přátelé, to dobře chápu, potřebuju se vyšplat úplně nahoru pomocí těch bloků a to spouští bonusovou hru. Záleží, kolik bloků tam dostanu. Jeden blok jsou 3 free spiny a když hitnu všech 5, tak to myslím, že to je 15 free spinů tam bylo psáno. To je takový bombonek. Bonusová hra má velký potenciál. Můžu tam bouchnout to jako bomba, pokud jsem dobře naskal ty kamínky. Takový bombárek takovej, no. Takový sladoučky, lesní plody. OK. To by šlo. Tak pojď, ještě posledních 50 spinů, něco mi to dalo, takže v pořádku. Nejsem vůbec zklamaný se tou hrou. Je to asi jedna z lepších her, který natáčím tady pro vás, abyste viděli, jak komunikujete ty hry na Betánku. To napiju. OK, bombonek. Nevím, který symbol je nejlepší. Ale dalo mi to v hru 300. Teď mi jako dal normální spin. Už novou bombu. OK, tak tohle je max win. Tohle by měl být max win. Jo, tak nejde to max win. 165 korun nevadí. Co to ještě aspoň jedno ten bonus. Se podívej na tu bonusovou hru, jak funguje. To nespějou ty nahoře. Kolik? OK, takže ty fialový jsou nejlepší symboly asi. Ty fialový to slušně urvali. Nahoru ne? Chybí mi jeden blok a mám to. A on prostě nepadne. A hodí mi to 80 korun. OK, je to tam? To byl jeden blok. To byl jeden blok bonus. Tak to je bombonek. Mám to. Je to tam nějaký máme bonus? Máme bonus. OK, double bonus. Ještě jednou. OK, double bonus. Jenom 3 free spiny, OK, tak jsem to pochopil špatně. Nevadí, jdeme se podívat na bonus. Ne, vždycky se to prostě daří, no. Ne, vždycky to prostě komunikuje, no, tak prostě
Na začátku videa mi to urvalo mém ruce a teď to ani nehytlo, tak si to stává. Každopádně začínal jsem na 10 000 a on další bonus, OK. Začal jsem na 10 000 a mám momentálně už 2,8 plusů. Komunikuje to, vrací to, bonus padá často, takže uvidíme. Ještě mám 50 spinů před sebou, dám tomu šanci. OK, tak tomu nedám šanci. Tak tomu nedám šanci určitě. Tak tomu dám šanci. Dám tomu šanci určitě. Ještě. Hezky. OK, toto máme. Něco málo tam máme. OK, to je krát 4 možná. Doprava, doprava. Je to tam? Krát 4? Co to znamená? To je max win. To je max win. To je max win. To je úplně max win, ne? To je úplně max win. Ty vole. No tak to je milion. To je milion, ne? To musí být milion tohleto. To je full plato. Koníčko. Free spin zdarma, ale čemu mě? To je milion. To je milion. To je max win. 50 x 500, to je kolik? 11 072. Ty kráso. Teď jsem nepochopil, co mi co dalo. OK, dáme tady posledních dáme tady ještě 20 spinů. Myslím, že dneska to bylo docela náročný, toto video. Moc nechápu, dámy a pánové, co se stalo v tom bonusu. Hodně zajímavý bonus, čekal jsem teda jako, jestli půjdu pro nový auto a takhle maximálně si objednám nějakou Čínu a jednu máčku k tomu asi, protože to docela nebouchlo. Fakt čeká, že za full platu bude milion. Teda 500, ale počkej, dáme to 500x, ne? 500x. Nedalo mi to, ne? Pojď mi to dalo x. Ne. X je 25 000, co mi? Nedalo ani 100x. Nedalo ani 100x, tady ten bombónek. Ty vole. Možná to byl nejhorší symbol, no a kdyby to byly třeba fialový symboly, tam byly trošku lepší symboly, tak jako si by mi to urvalo monitor, ale nedalo mi to, no. 50x taky. A jako kde to najdeš, víš co, za 50 korun. To si budem darovanýmu koni na zuby nehleď, jo. Byl to bonus. Začínal jsem na 10, jsem na 15, takže něco mi to do plusu dalo. OK, spokojenost, 4,5 tisíce plusů. Dobrá bedna. Dámy a pánové, díky všem za sledování tohoto videa. Tady to byla hra na Betánu Kontakt. Stejnou to kontakt docela mělo, snad to bude mít kontakt i s váma. Dámy a pánové, vidíme se u dalšího dílu mého maratonu na Betánu z automatů. Mějte se hezky a zdar!